Tady bude nápomocný. Brousí si kočky drápky, no. Aby měli ostřejší. Jo, brousej. Ano. No. Tady máme dál. Jak pěkně čumil na mě. Já no, fakt se ty koukal. Dobrý, kde je? On to. Děkuju, doplňku, tak koště. Tak koště, malčky neurazajme, nebo naše moc, jsme se hezky. Ho, ty máš určitě vyfocený, co? Honěj. Proč kočce jsou hodně oči? Ty oni jsou... Honěj, jim něco. To zase kouká. Prdele, fakt celý závod. Hele, a doktorám si kde tak. Čičí. Paráda. To jsem pojišťka. Nekouklí, dělej. Jde nějaký zvuk. A když se uděje, kde jsem a kde jsem. Je to marné.